Aspoň něco si se naučil. Homie, dnes musíme zaplatit pojistku. Mohl bys to poslat? Samozřejmě, pojištění je ten největší vynález. Kdybych měl nehodu, zaplatí mi. A přes nehody já jsem expert. Zlehka? Co je? Jen kousek? Už dostal! To byl ale týden. Vítejte zpět. Slečna Koldekotová je teď pan Newberry.